Jo, tak teďkon to uvidíš. Tady jsem ti chtěl ukázat ještě zahradu. Ona je na pláži. Spíš taková pláž. No. Tady už je voda, že jo, ne? Tady ona má takhle dům, ale není tady. Ten dům ale pronajímá. Teď jsme tady jakoby na té další části a ona nechce, aby tady někdo zničil, že jo? A tady jsou ty kokosy, které se potřebují čistit, že jo? Tak za to vyčištění těch kokosů tady můžeme udělat takovou chatrč na pláži, kde udělat jogu a udělat takový lounge jako pro lidi tady místní, že jo? Takže ty si sem přineseš jídlo svoje, když budeš chtít si koupit pití, jak si ho tady koupíš, nebo si ho přineseš taky. A já chci tady udělat takový jakoby v nabídce piknik koše, takže když ty lidi přijdou sem a nebudou mít jídlo sebou, tak si tady můžou prostě objednat jeden piknik koš a tam budou mít kompletně co chce, že? Jestli to chce s pivem, nebo s limonádou, nebo s vínem, tak takhle. No a tady to takhle můžeme jakoby okoupit, no, i hlídat to. Je to dobrý, si myslím já.